Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Švédská veřejnoprávní televize SVT konečně prolomila dosavadní tabu a poprvé otevřeně uvedla, odkud pocházejí sexuální útočníci, kteří mají na svědomí znásilnění ve Švédsku. Cituji, většina pachatelů odsouzených v posledních 5 letech ve Švédsku za sexuální násilí měla imigrantské kořeny. Konec citátu švédské veřejnoprávní televize. Před parlamentními volbami, které se tam konají 9. září, to je v této severské zemi doslova výbušná zpráva, jelikož dosud média i probruselští politici tato fakta zamlčovali a obelhávali tak občany. Podobná situace je také v České republice. Plně se tak potvrzují nebezpečí, před kterými jako jediný politik v České republice dlouhodobě varuji. Imigrace je ve švédské volební kampani hlavním tématem. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte. A já vám přeji krásný den.